Stephen King, Trápení s dětičkami. Jmenovala se slečna Sidleyová a žila jen pro školu. Byla malá, když chtěla psát až nahoru na tabuli, jako právě teď, musela si stoupnout na špičky. Žádné z dětí za jejími zády se nehyhňalo, nešeptalo, ani necucalo potají cukrátka ukrytá v dlani. Příliš dobře znali neomylný instinkt slečny Sidleyové. Vždy věděla, kdo vzadu žvíká žvíkačku, kdo má v kapse prak a kdo jde na záchod vyměňovat si baseballové kartičky místo, aby řádně konal potřebu. Zdálo se, že je vševědoucí jako Bůh. Už šedivěla a přeská postroje, který nosila, aby ulevila nemocným zádům, se jasně rýsovala pod barevně potištěnou látkou šatů. Malá, stále trpící žena s očima jako nebozezy. Báli se jí. Její ostrý jazyk byl ve škole pověstný. Když probodla pohledem nějakého hyhňala nebo napovídače, i nejpevnější kolena se rozklepala jako sulc. Teď, když psala na tabuli dnešní seznam obtížných slov, uvědomila si, že celý úspěch dosažený během dlouhé učitelské kariéry lze shrnout, ověřit a dokázat tímto běžným každodenním úkonem. Mohla se bez obav otočit k žákům zády. Prázdniny, řekla, pomalu vyslovovala a současně psala svým pevným zřetelným písmem. Edwarde, použij prosím slovo prázdniny ve větě. Jel jsem na prázdniny do New Yorku, zapípal Edward. Pak slovo pečlivě zopakoval, jak je slečna Sidleyová učila. Prázdniny. Velmi dobře, Edwarde. Začala psát další slovo. Měla samozřejmě své malé tajné triky. Pevně věřila, že úspěch závisí stejně na velkých věcech jako na drobnostech. Tento princip stále uplatňovala ve třídě a nikdy neselhal. Jane, řekla tiše. Jane, která si právě potají četla v čítance, provinile vzhlédla. Hned tu knihu zavři, prosím. Kniha klapla. Jane vzhlédla bledýma očima plnýma nenávisti na učitelčina záda. A zůstaneš 15 minut po škole. Jane se za chvíli rty. Ano, slečno Sidleyová. Mezi její malé triky patřilo využívání brýlí. V tlustých čočkách se odrážela celá třída. Vždycky ji pobavily provinilé, vyděšené dětské tváře, když je přistihla při jejich zábavičkách pod lavicí. Teď právě viděla nezřetelný, duchovitý obraz Roberta v první lavici, jak krčí nos. Nic neřekla, ještě ne. Robert si sám utáhne smyčku, jen mu dopřát trochu víc času. Zítra, vyslovila zřetelně. Roberte, použij prosím slovo zítra ve větě. Robert se nad problémem zamračil. Pod paprsky zářijového slunce byla třída tichá a ospalá. Elektrické hodiny nad dveřmi si pobzukovaly, že konec bude už za půl hodiny a jediná věc, která bránila mladým hlavičkám, aby usnuli nad učebnicemi, byla tichá, ale zjevná hrozba utajená v zádech slečny Sidleyové. Čekám, Roberte. Zítra se stane něco zlého, řekl Robert. Slova byla naprosto nevinná, ale slečně Sidleyové, vybavené 7. smyslem vlastním všech vychovatelům, se vůbec nelíbila. Zítra, uzavřel Robert. Ruce měl způsobně položené na lavici a znovu se ušklíbil. Přitom se pousmál koutkem úst. Slečna Sidleyová si najednou byla nepochopitelně jistá, že Robert prokoukl její trik s brýlemi. Tak dobře. Začala psát další slovo bez jediné poznámky na Robertovu adresu. Nechala svá stuhlá záda mluvit za sebe. Pozorně se podívala jedním okem. Robert brzy vyplázne jazyk, nebo udělá to nechutné gesto se vstyčeným prstem, které všichni znali. Zdálo se, že v těchto dobách nezůstalo utajeno ani děvčatům, jen aby si ověřil, že učitelka opravdu ví o všech jeho pohybech. Pak bude potrestán.
Odraz byl malý, nezřetelný a zkreslený. Mohla jej zachytit jen koutkem oka, upřeného na slovo, které právě psala. Robert se proměnil. Zachytila jen letmý pohled, jen děsivý obraz Robertovy tváře, která se změnila v něco jiného. Prudce se otočila s tváří bílou jako křída. Sotva si uvědomila varovnou bolest v zádech. Robert se na ní díval upřeně a pátravě. Ruce měl způsobně položené na lavici. Na temeni hlavy se mu začínala zvedat štětička vlasů v očekávání volného odpoledne. Nevypadal vyděšeně. Zdálo se mi to, pomyslela si. Snažila jsem se něco najít a když nebylo co, můj mozek si to vymyslel. Bylo to od něj pohotové, ale přesto... Roberte? Chtěla to říct autoritativně. Její hlas měl obsahovat nevyslovený příkaz k přiznání. Vyznělo to jinak. Ano, slečno Sidliová? Měl tmavohnědé oči připomínající bahno na dně líně tekoucího potoka. Nic. Obrátila se zpět k tabuli. Přídou proběhl tichý šepot. Ticho! Vyštěkla a obrátila se, aby jim mohla čelit. Ještě slovo a všichni tu zůstanete po škole s Jane. Oslovila celou třídu, ale dívala se přímo na Roberta. Vrátil jí pohled s dětskou nevinností. Co já? Já ne, slečno Sidliová. Obrátila se zpět k tabuli a začala psát. Nedívala se už na odraz v okrajích brýlí. Poslední půl hodina se táhla a zdálo se, že při odchodu se na ní Robert nějak divně podíval. Byl to pohled, který říkal, máme společné tajemství, že? Ten pohled jí nešel z mysli. Uvízl tam jako nepatrné vlákno hovězího mezi zuby. Ve skutečnosti maličkost, ale tížila ji jako železná koule na noze. Když v 5 usedla ke své samotářské večeři, smažená vejce na toustu, stále o něm ještě přemýšlela. Věděla, že stárne a přijímala tuto skutečnost klidně. Nechystala se být jednou ze školních starých panen, které se brání zuby nehty odchodu do důchodu. Připomínali jí hráče propadlé hazardu, kteří prohrávají a nedokáží přitom opustit hrací stoly. Ale ona neprohrávala, vždy vítězila. Sklopila oči a zadívala se na smažená vejce. Nebo ne? Pomyslela na všechny do růžova vytrhnuté tvářičky ve 3. třídě a najednou si uvědomila, že Robertův obličej je mezi nimi nejvýraznější. Vstala a rozsvítila další světlo. Později, těsně před usnutím, jí před očima vyvstala Robertova tvář a nepříjemně se na ní usmívala ze tmy za očními víčky. A pak se tvář začala proměňovat. Ale dřív, než slečna Sidliová uviděla, co se z ní klube, propadla se do tmy. Slečna Sidliová strávila neklidnou noc, takže druhý den ráno měla mizernou náladu. Čekala, téměř se těšila, že někdo zašeptá, zahyhňá se nebo alespoň pošle psaníčko. Ale třída byla tichá, velmi tichá. Všichni na ní tupě zírali a zdálo se jí, že cítí tíhu jejich pohledu, jako by jí po těle lezli slepí mravenci. Ovládni se, řekla si přísně. Chováš se jako vyděšená holka čerstvě vypadlá z fakulty. Den se znovu nekonečně táhl a měla pocit, že jí poslední zvonek přinesl větší úlevu než žákům. Děti se seřadily do pravidelných řad u dveří, chlapci i děvčata pěkně podle velikosti a poslušně se drželi za ruce. Rozchod, řekla a kysele poslouchala, jak křičí na chodbě cestou k jasnému slunečnímu světlu. Co jsem to viděla, když se proměnil? Něco baňatého, lesklo se to, dívalo se to na mě, ano, dívalo se to až klebilo a vůbec to nepřipomínalo dítě.
Bylo to staré a ošklivé a... Slečna Sidliová trhla hlavou a leknutím lehce škytla. Byl to pan Henning. Omluvně se usmál. Nerad vás ruším. To je v pořádku, řekla mnohem příkřeji, než měla v úmyslu. Co si vlastně myslela? Co se s ní děje? Mohla byste zkontrolovat papírové ručníky na dívčím záchodě? Jistě. Vstala a skřížila ruce za záda. Pan Henning se na ní soucitně zadíval. Ta stará pana se nebaví. Vůbec jí to nezajímá. Protáhla se kolem pana Henninga a zamířila chodbou k dívčím záchodům. Řechtající se hlouček chlapců, táhnoucích odřené baseballové pomůcky, při pohledu na ní stichl a provinile vyklouzl ze dveří ven, kde začali znovu pokřikovat. Slečna Sidliová se zamračila a řekla si, že za jejich časů bývaly děti jiné. Ne snad zdvořilejší, na to děti nikdy neměly čas, také neměli větší respekt před staršími. Bylo to spíš pokrytectví, jaké se tu nikdy předtím neobjevilo. Usměvavý klid, který neměl v minulosti obdoby. Určitý druh tichého pohrdání, které znepokojovalo a znervozňovalo, jako by se schovávali za maskami. Je to snad tak? Zahnala tu myšlenku a vkročila na záchod. Byla to malá místnost ve tvaru L. Toalety lemovaly jednu stranu, delší části, umyvadla byla po obou stranách kratší části. Když kontrolovala zásobníky papírových ručníků, zachytila odraz své tváře v jednom ze zrcadel a překvapeně se nahnula blíž. Nelíbilo se jí, co vidí, vůbec ne. Výraz obličeje, který spatřila, tam ještě před 2 dny nebyl. Byl vyděšený a podezíravý. Náhle si uvědomila, že rozmazaný obraz Robertovy bledé, zdvořilé tváře, který zahlédla ve sklech brýlí, se jí dostal pod kůži a hnisá tam jako nádor. Dveře se otevřely a ona uslyšela vzrušený šepot a hyhňání 2 dívek, které vešly dovnitř. Stála za rohem a právě se chystala projít kolem nich ven, když zaslechla své jméno. Obrátila se zpět k umyvadlům a znovu začala prohlížet držáky ručníků. A pak on zahyhňání, ona o tom ví, ale další dušený smích, kluský a lepkavý jako tekuté mýdlo. Slečna Sidliová je dost. Zastavte ten nesnesitelný hluk. Trochu se posunula, až zahlédla jejich stíny, rozplizlé a nejasné v rozptýleném světle prosakujícím ledovými květy na oknech, které se spiklenecky tiskly k sobě. Do mysli se jí vplížily další myšlenky. Ty holky o ní věděly. Ano, určitě ano. Ty malý mrchy to věděly. Ale ona s nimi zamává. Vytře se z nich duši, až jim budou cvakat zuby. A jejich hyhňání se změní v pláč. Otluče jim hlavy od laždičky a donutí je přiznat, že oni věděli. A tehdy se stíny proměnily. Zdálo se, že se prodlužují, že tečou jako vosk a vytvářejí podivné nahrbené tvary, které přinutily slečnu Sidliovou se srdcem zoufale bušícím v hrudi se přikrčit zpět mezi porcelánová umyvadla. Ale chichotali se dál. Jejich hlasy se změnily, už nebyly dívčí, spíše bezpohlavní a bezduché a strašně zlé. Pomalý, obludně napuchlý pazvuk obtékal roh jako odpadní stoka. Slečna Sidliová hleděla upředně na pokřivené stíny a náhle se rozkřičela. Její křik sílil a bobtnal jí v hlavě, až v něm zazněla nota šílenství. Pak omdlela. Chichotání znějící jako smích démonů ji provázelo do propasti tmy. Samozřejmě jim nemohla říct pravdu. Slečna Sidliová si to uvědomila dokonce ještě dřív, než otevřela oči a uviděla znepokojené tváře pana Henninga a paní Krosenové. Paní Krosenová jí přidržovala pod nosem lahvičku čichací soli z lékárničky první pomoci z tělocvičny.
Pan Henning se otočil a řekl 2 děvčátkům, které na ní zvědavě civěly, aby šli prosím domů. Obě se na ní usmály, pomalým úsměvem naznačujícím společné tajemství, a odešli. Tak dobře. Ona jejich tajemství neprozradí. Alespoň zatím ne. Nechtěla by, aby ji lidé považovali za blázna nebo se domnívali, že trpí příznaky předčasné senility. Bude hrát tu hru s nimi. Dokud je nedokáže odhalit a vyrvat zlo i z kořeny. Myslím, že jsem uklouzla, řekla klidně a posadila se, i když musela přemáhat nesnesitelnou bolest v zádech. Je tu vlhko. To je hrozné, řekl pan Henning, příšerné, nestalo se vám, neporanila se z připádu, co záda Emily, přerušila ho paní Krosenová. Henning na ní vděčně pohlédl. Slečna Sidliová vstala, páteř měla v jednom ohni. Ne, řekla. Abych řekla pravdu, zdá se, že ten pád udělal malý zázrak. Tak dobře jsem se necítila už léta. Můžeme poslat pro doktora, začal pan Henning. Není třeba, usmála se na něj chladně slečna Sidliová. Zavolám vám z kanceláře taxi. Nic takového neuděláte, řekla slečna Sidliová, došla ke dveřím záchodku a otevřela je. Vždycky jezdím autobusem. Pan Henning si povzdechl a podíval se na paní Krosenovou. Ta obrátila oči v sloup a mlčela. Příští den slečna Sidliová nechala Roberta po škole. Ničím si trest nezasloužil, tak ho nařkla křivě. Necítila žádné výčitky svědomí. Nebyl to malý chlapec, ale zrůda. Musela ho donutit, aby se přiznal. Záda ji šíleně bolela. Uvědomila si, že o tom Robert ví. Jistě čekal, že mu to pomůže, ale marně. Tohle bylo další z jejich malých tajemství. Záda jí posledních 12 let stále bolela. A mnohokrát dokonce takhle, tedy téměř takhle moc. Zavřela dveře, takže zůstali uvnitř sami dva. Chvíli stála klidně s pohledem upřeným na Roberta. Čekala, že sklopí oči. Neudělal to. Oplatil jí pohled a dokonce mu kolem koutků úst začal pohrávat lehký úsměv. Čemu se směješ, Roberte? Zeptala se tiše. Já nevím, řekl Robert a usmíval se dál. Řekni mi to, prosím. Robert neodpověděl, ale usmíval se dál. Zvuky venku, kde si hráli děti, byly vzdálené a neskutečné jako ve snu. Jen hypnotické bzučení nástěnných hodin bylo skutečné. Je nás tu celkem dost, řekl Robert náhle, jako by mluvil o počasí. Teď o něm měla slečna Sidliová. 11 jen v této škole. To je zlo, pomyslela si trochu pobaveně. Pravé zlo. Chlapečci, kteří si vymýšlejí, přijdou do pekla, řekla zřetelně. Mnozí rodiče už svému potěru tento fakt nepřipomínají, ale já tě ujišťuji, Roberte, že je to pravda. Chlapečci, kteří si vymýšlejí, přijdou do pekla. Holčičky mimochodem také. Po Robertově tváři se rozléval prohnaný úsměv. Chcete vidět mou proměnu, slečno Sidliová? Chcete se opravdu pořádně podívat? Slečně Sidliové přejel mráz po zádech. Vypadni, řekla stroze. A zítra přiveď matku nebo otce do školy. Musíme si to všechno vyjasnit. Tak. Stála zase pevně na zemi. Čekala, že se zhroutí. Očekávala slzy. Robertův úsměv se naopak ještě víc rozzářil. Rozšklebil se tak, až ukázal zuby. Bude to jako hra na pravdu, že ano, slečno Sidliová? Robert, ten druhý Robert, si rád hrál na pravdu. Ještě se někde schovává, někde uvnitř mé hlavy. Úsměv mu zvedl koutky úst. Skroutili se jako hořící papír. Někdy mě zlobí, a to svědí. Rád by se zase dostal ven.
Vypadni, řekla slečna Sidliová dutě. Bzučení hodin znělo velmi hlasitě. Robert se proměnil. Jeho tvář se náhle srazila jako roztavený vosk, oči splaskly a roztekly se jako baječné žloutky probonené nožem, nos se roztáhl a ústa zmizela. Hlava se protáhla a vlasy se náhle změnily ve svíjející se porost. Robert se zachechtal. Dutý zvuk vycházel jako z jeskyně z jeho nosu, který pohltil dolní polovinu obličeje. Nosní dírky se spojily a vytvořily černou díru připomínající obrovská, ve výkřiku strnulá ústa. Robert vstal se zlověstným pochechtáváním a ona kdesi uvnitř vycítila poslední rozechvělé zbytky původního Roberta, skutečného malého chlapce, kterého vetřelec ovládl. Hoch vil v nepříčetné hrůze a s křikem se snažil uniknout ze zajetí. Dala se na útěk. Křičela a pádila chodbou a několik žáků, kteří se opozdili, ji sledovalo vytřeštěnýma, nechápavýma očima. Pan Henning prudce otevřel dveře a vyhlédl ven právě, když proběhla širokými, skleněnými hlavními dveřmi. Její silueta proti jasné zářijové obloze připomínala šíleného strašáka mávajícího pažemi. Vyběhl za ní. Ohryzek mu rozčileně poskakoval. Slečno Sidliová, slečno Sidliová! Robert vyšel ze třídy a zvědavě přihlížel. Slečna Sidliová neslyšela a neviděla. Vyřítila se dolů po schodech a přes chodník na ulici jako ječící blesk. V té chvíli se ozvala dunivá houkačka a najednou se nad slečnou Sidliovou tyčil autobus. Řidičova tvář, skřivená hrůzou, vypadala jako maska z umělé hmoty. Brzdy zaskřípaly a zasyčely jako rozlobený drak. Slečna Sidliová upadla a obrovská kola, z kterých se ještě kouřilo, se zastavila 8 palců od jejího křehkého, korzetem spoutaného těla. Ležela na dláždění, chvěla se a slyšela, jak se kolem ní zhlukuje dav. Přebalila se a uviděla, že si ji prohlížejí děti. Stáli kolem ní v těsném kruhu jako truchlící nad otevřeným hrobem. V hlavách hrobu stál Robert, malý, klidný hrobník připravený hodit na její tvář první hrst hlíny. Od někud z dálky slyšela nesouvislé řidičovo blábolení. Cvok nebo tak něco, bože, ještě půl stopy. Slečna Sidliová se rozhlédla po dětech. Ležela v jejich stínech. Měli tupé, bezcitné tváře. Některé z nich se potají usmívali a slečna Sidliová cítila, že brzy začne znovu křičet. Pak jejich obklíčení prorazil pan Henning. Rozehnal je a slečna Sidliová začala tiše vzlikat. Do své 3. třídy se měsíc nevrátila. Klidně řekla panu Henningovi, že se necítí dobře. Pan Henning navrhl, aby si zašla za nějakým dobrým doktorem a celou věc s ním probrala. Slečna Sidliová souhlasila, že to je jediná rozumná a správná cesta. Také řekla, že pokud by si školní rada přála její rezignaci, okamžitě se podvolí, i když by ji to velmi ranilo. Pan Henning, kterému to bylo trapné, pochyboval, že by to bylo nutné. Slečna Sidliová se tedy vrátila koncem října, znovu připravena zapojit se do hry a teď už věděla, jak na to. V prvním týdnu nechala všechno běžet ve vyjetých kolejích. Zdálo se, že jí celá třída sleduje přivřenýma nepřátelskýma očima. Robert se na ní nepřítomně usmíval z první lavice a ona neměla odvahu volat ho k tabuli. Jednou, když měla na starosti dohled na hřišti, k ní Robert přišel. Držel v ruce míč a usmíval se. Už je nás tolik, že byste tomu ani nevěřila, řekl. Nikdo by vám nevěřil. Omráčil ji nedbalým mrknutím, naznačujícím nekonečnou prohnanost.
Kdybyste o to, víte, zkusila někomu říct. Děvče na houpačce se podívalo přes celé hřiště přímo na slečnu Sidliovou a chechtalo se jí do očí. Slečna Sidliová se na Roberta varovně usmála. Proč pak, Roberte? I když vlastně ani nevím, o čem mluvíš. Ale Robert se usmíval dál, i když se vracel, aby pokračoval ve hře. Slečna Sidliová přinesla pistoli do školy v kabelce. Zbraň původně patřila jejímu bratrovi. Vzal ji mrtvému Němci po bitvě v Ardenách. Jim už byl 10 let mrtev. Posledních 5 let slečna Sidliová neotevřela krabici s pistolí, ale ta tam ležela a matně se leskla. Byly tam i zásobníky, takže ji pečlivě nabila, jak jí to Jim ukazoval. Příjemně se usmála na třídu, zvlášť na Roberta. Robert jí úsměv vrátil a ona v něm mohla zahlédnout kalný stín cizoty, přelévající se mu těsně pod kůží, bahnitý a plný špíny. Neměla ani tušení, co žije uvnitř Robertova těla, ale nezajímalo ji to. Jen doufala, že skutečný chlapec už nežije. Nechtěla se stát vražedkyní. Došla k závěru, že musel zemřít nebo zešílet z existence uvnitř toho špinavého slizkého tvora, který se jí vysmíval ve třídě a vyhnal ji šokovanou ven přímo na ulici. Takže i pokud byl ještě naživu, zbavit ho trápení mohlo být milosrdenstvím. Dnes si napíšeme test, řekla slečna Sidliová. Třída nezaúpěla, ani se nezačala vrtět v neblahé předtuše. Jen se na ní dívali. Cítila jejich pohledy jako závaží. Tížili ji a dusili. Jedná se o velmi zvláštní test. Budu vás volat jednoho po druhém do místnosti, kde je kopírka, a tam si ho napíšete. Pak si můžete vzít cukrátko a jít pro dnešek domů. Nebude to nádhera? Usmívali se na ní prázdnými úsměvy a mlčeli. Roberte, šel bys první? Robert vstal s náznakem úsměvu. Zcela otevřeně se na ní ušklíbil. Ano, slečno Sidliová. Slečna Sidliová si vzala kabelku a šli spolu prázdnou chodbou, kde se jejich kroky vracely ozvěnou kolem tříd, recitujících něco za zavřenými dveřmi a bzučících jako ospalí trubci. Místnost s kopírkou byla až na konci haly vedle záchodu. Před 2 roky tam instalovali zvukovou izolaci, protože stroj byl starý a velmi hlučný. Slečna Sidliová za nimi zavřela dveře a zamkla. Tady tě nikdo neuslyší, řekla klidně. Vytáhla z kabelky pistoli. Ani tebe, ani tohle. Robert se nevinně usmál. Stejně nás je mnoho, mnohem víc než tady. Položil vymydlenou ručičku na zásobník papíru kopírovacího stroje. Chtěla byste zase vidět, jak se proměním? Než mohla odpovědět, Robertova tvář se zatřpitila, začaly se objevovat pitvorné obrysy ležící pod ní a slečna Sidliová ho střelila. Vypálila jen jednou, mířila na hlavu. Padl na znak, na police plné papírů a sklouzl dolů na podlahu. Mrtvý chlapeček s kulatou černou dírou v čele nad pravým okem. Vypadal velmi pateticky. Slečna Sidliová stála nad ním a lapala po dechu. Měla bledé tváře. Zhroucená postava se nehýbala. Byl to člověk. Byl to Robert. Ne. Bylo to všechno jen dílo tvé fantazie, Emily. Všechno jsi to vymyslela. Ne. Ne, ne, ne. Vrátila se zpět do třídy a začala je odvádět dolů jednoho po druhém. Zabila jich 12 a postřílala by je všechny, kdyby paní Krosenová nesešla dolů pro balík papíru na písemku.
Paní Krosenová vytřeštila oči. Zvedla jednu ruku a chytila se za ústa, pak začala křičet a ječila dál, když jí slečna Sidliová položila ruku na rameno. Bylo to nutné, Margareto, řekla vřískající paní Krosenové. Je to hrozné, ale musela jsem to udělat. Jsou to všechno příšery. Paní Krosenová se dívala na vesele oblečené postavičky, ležící po různu kolem kopírky a ječela dál. Děvčátko, které slečna Sidliová držela za ruku, začalo jednotvárně a vytrvale brečet. Bé, bé, bé. Proměň se, řekla slečna Sidliová. Proměň se před paní Krosenovou, ukaž jí, že to bylo nutné. Děvče tupě naříkalo dál. Zatraceně, proměň se, vykřikla slečna Sidliová. Ty špinavá mrcho, ty mizerná, nepřirozená děvko, proměň se. Bůh tě zatrať, proměň se. Zvedla pistoli. Děvče se přikrčilo a pak se na ní najednou vrhla paní Krosenová jako vzteklá kočka a záda slečny Sidliové povolila. Soud se nekonal. Noviny po něm volali, truchlící rodiče svolávali na hlavu slečny Sidliové hysterické kletby, celé město si v šoku sedlo na zadek, ale nakonec zvítězily chladné hlavy a žádný soud se nekonal. Státní legislativa volala po přísnějších kvalifikačních zkouškách učitelů. Letní škola byla na znamení smutku na týden uzavřena a slečna Sidliová se v tichosti přestěhovala na Juniper Hill v Augustě. Podrobili ji důkladným analýzám, dostala nejmodernější léky a začlenili ji do každodenních sezení pracovní terapie. O rok později za přísně kontrolovaných podmínek slečnu Sidliovou v rámci experimentální léčby vyzkoušeli v konfrontační situaci. Jmenoval se Buddy Jenkins a žil jen pro psychiatrii. Seděl za polopropustným zrcadlem s notesem v ruce a díval se do místnosti zařízené jako jesle. Na protější zdi skákala kráva přes měsíc a myš běhala po hodinách. Slečna Sidliová seděla ve svém pojízdném křesle s pohádkovou knížkou a byla obklopena skupinou důvěřivých, slintajících a usmívajících se mentálně zaostalých dětí. Smáli se na ní a slintali a dotýkali se jí vlhkými prstíky, zatímco zřízenci u druhého okna čekali na první známku agresivního chování. Buddy si nějakou chvíli myslel, že pacientka reaguje dobře. Četla nahlas, pohladila děvčátko po hlavě a ukonejšila chlapečka, který jí zakopl o hrací kostku a upadl. Pak se náhle zdálo, že zahledla něco, co ji rozrušilo. Na čele se jí objevila vráska a odvrátila se od dětí. Odvezte mne pryč, prosím, řekla tiše a bezbarvě. Neoslovila nikoho určitého. Tak ji odvezli pryč. Buddy Jenkins se díval na děti, které pozorovali, jak ji odvážejí. Měli vyvalené prázdné oči, ale dala se v nich postřehnout jakási nezvyklá hloubka. Jedno se usmálo, druhé si pokrytecky strčilo prst do pusy. Dvě děvčata se k sobě přitiskla a zachychotala se. Tu noc si slečna Sidliová podřezala krk střepem z rozbitého zrcadla. Buddy Jenkins si pak začal dětí všímat víc a víc. Nakonec už z nich nemohl spustit oči.